Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí. A mohu říci, že jak včerejšek, tak dnešek byl nádherný, podzimní, takový opožděný babí léto. Bylo to krásné. Takže jsem rád, že i při tomto krásném počasí, no teď už je večer, je vás tady poměrně hodně. Mám pro vás zase nějaké další informace, které jsme nazbírali během toho týdne. V první řadě se chci vrátit k tomu nepodařenému pořadu ve čtvrtek s Oskarem Krejčím, s profesorem Oskarem Krejčím. Bylo to proto, že nám tady ten provider, tedy ten provozovatel, tak měl poruchu na internetu a bylo to tak závažné, že to jelo na, já nevím, asi na 20 výkonů jako náhradní. To znamená, že nám to při tom datově náročném vysílání strašlivě bylo, že jsme ten pořad museli ukončit. Dostal jsem SMSky e maily s obabami, aby to nebyly nějaké útoky, dokonce jestli jsem nebyl zatčen, takže ne, bylo to... Zatím jsem nebyl zatčen, takže to opravdu bylo poruchami té, toho internetu. Tomu se zkrátka nevyhnete. Něco podobného se stalo našemu dalšímu studiu Green na Kladně, kterému to v noci, když se tam dávají ty reprízy a takové hudební vložky, tak tam sousedí vyhodili pojistky a nešli jim tam v celém baráku, baráku elektřina, to znamená, vypadnul mu internet, on spí samozřejmě, takže tam byla taky mezera a nešlo to. Je to přece jenom je to technika, je to, nemáme tady tolik personálu, abychom drželi noční služby, a, takže se za to omlouváme. A já teďka doufám, že už ten internet bude v pořádku a že se nebude, nebude stávat něco podobného. Jinak s Oskarem Krejčím jsme dohodnutí, že ten pořad zopakujeme, uděláme tedy nový pořad, kde se budeme zabývat tou geopolitickou situací, protože on je na to odborník. On i ve svém věku, ještě teď, sice ne pravidelně, ale přece jenom je velmi žádán na přednášení na univerzitě politologii, protože je všeobecně považován za jednoho z našich dvou nejvýznamnějších politologů. On a pan, pan Ježíš, jak jsem, no, zbořil, pan Zdeněk zbořil. Tam byla právě také otázka, jedna z dalí pozvu pana Zbořila. Víte, pan Zbořil nepoužívá Skype, na rozdíl od Oskara Krejčího, který to dokáže. A Protože už je to pán 85 letý, tak já ho sem nechci zvát, on sem rád přijede, ale přes léto. My jsme ho tady měli dvakrát, pana Zbořila, potom šel na operaci s očima, takže nemohl. No a teďka by to znamenalo, máme sedmou hodinu večera a už tady je tma, takže on by musel zatmít, sem, zatmí zpátky, takže to necháme zase, až, na, až bude víc světla. A nebo se s tím domluvím, jestli by to risknul ale s Oskarem Kejčím to určitě uděláme znova. Tak další věc, když jsme tady měl posledně Tomě Okamuru, tak v tom pořadu mi Michal 62, já mu za to děkuju, je to náš pravidelný a věrný posluchač, navrhl věc, která mě ne ani nenapadla a to je, aby naši posluchači psali prezidentovi republiky žádost o milost pro mě. Dostal jsem několik mailů a dostal jsem několik sms tady na studiový telefon, takže k tomu něco řeknu. Já jsem požádal našeho právníka, tedy spolek si najel právníka, zaplatili jsme ho a budeme muset zase další peníze platit. A ten myslím, že vypracuje tu, ten, ten, dopis, zatím, se, zatím, to tak neudělal, já jsem se dneska koukal, neudělal to, já se ho musím ho, musím ho popohnat, jestli to bude možné, on je hodně že bude dobrý. Nicméně jsem se na to ptal a ono na internetu najdete mailovou adresu prezidentské kanceláře a tam můžete psát ty, ty žádosti. To mi právě přišel s tím, když jsme potom skončili vysílání, a řek mi jeden, jeden zářný příklad, prosím, pěkně. proč o tom hovořím. Oni tehdy dávali k ústavnímu soudu, chtěli dávat žádost o nezákonnosti povinného očkování proti covidu. Dneska už víme a přizná to i Pfizer, že je ten covid, to očkování, že to bylo na nic. Samozřejmě je to negativní, protože já jsem přesvědčený, že ta častá úmrtí těch starších lidí, kteří se nechali ze strachu o své zdraví očkovat, že to s tím souvisí. Navíc Helena Vondráčková nikdy neměla problémy se srdcem a teď, teď když zemřela Hanka Zagorová, taky to tak sebralo, že musela být hospitalizována právě se zánětem srdečního svalu. A podle Soní Pekový, kterou bych tady chtěl taky mít, tak je to právě následek toho očkování, ty časté záněty srdečního svalu, a potom jsou někdy fatální. Takže k tom zpátky, k té milosti. Já jsem přesvědčen o tom, že prezident Zeman v dnešní podobě už není ten prezident, kterého jsme volili, kterého jsme podporovali. Úplně se otočil na závěr svého desetiletého volebního mandátu a já bych řekl, že za ten poslední rok v podstatě zabil všechno to, co tady devět let prosazoval. Nicméně, to mi Okamura tvrdil, že protože na žádost k ústavnímu soudu nestačí 20 poslanců, ale musí být 40, tak tehdy, a o nich má jenom 20, tak tehdy eh, požádali lidi na svých stránkách, a ve svých, ve svých pravidelných v těch na YouTube, jak má to vysílání, aby lidi zahltili těmi maily se žádostí ombudsmana pana Křečka. Protože pan Křeček, na rozdíl od SPD, které nemá dostatečný počet poslanců, může podat, podat sám podnět k prošetření ústavnímu soudu. A Představte si, že tam přišlo během týdne od toho požádání 6 až 8 tisíc těch mailů od jeho posluchačů, od členů SPD a příznivců SPD a odporovat odpůrců toho povinného očkování. A samozřejmě pan ombudsman s tím seznámil, než podá tu oficiální žádost, seznámil s tím i pana premiéra a tento tehdy, tento tehdy radši vzdál. A právě tady k tomu je potřeba, aby těch žádostí o milost proti vůči mně bylo co nejvíce, protože bych potom, když jich tam bude hodně, tak bych mohl dostat podporu i z vyšších míst. Jedná se o to, že na internetu je adresa prezidentské kanceláře a je tam i adresa datové schránky. Tam se stačí napsat jako důvod žádosti o milost, že jsem obžalován zmoderování. Prosím pěkně, to je důležité. Zmoderování pořadu z, 20, z 2. 7. 2020 o Katyni, kde jsme nepopírali genocidium, jak je to teďka moderní říkat, ani jsme ji nepodporovali, ani nepopírali, protože my jsme tam o těch obětech hovořili, že to bylo strašlivé. Nicméně jsme tam přinesli nové, dosud nezjištěné důkazy, a objevili jsme onen onu publikaci člověka, který se na tom podílel. A za toto moderování já jsem nyní obžalován za podporu genocídia. Já to nechápu. No a to je důležité tam napsat. Byl bych moc rád, kdyby těch našich posluchačů, já to budu opakovat častěji, protože i když vás je tady hodně, tak přece jenom v každém pořadu tomu jsou jiní tak by to mohlo přece jenom k něčemu, něčemu na pomoci. Faktem je, a to jsem dostal tady dopis od, od našich posluchačů manželů, manželů, ne, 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 ne manželů, od jedné paní Kateřiny, která mi tam píše, že by podpořila, ale jestli to nemá napsat na všechny tři obžalované. To nejde. Já to potom, paní, protože mi to poslala dneska, nestačil jsem odpovědět, jak to odpovím. Ta milost se může udělat vždycky jenom jednomu. Může to si dělat tři milosti, to je. To... Ale tam píše jednu zásadní věc. Pan prezident Zeman totiž prohlásil, že s těma milostma bude, bude šetřit a že je bude dávat jenom lidem, kteří jsou buď eh, obviněni neprávem podle jeho názoru a jeho odborníků a nebo obžalování, a nebo ze zdravotních důvodů. Takže u mě to platí z toho, že jsem obžalován neprávem, protože obžalovat moderátora za to, že tady dává nějaký pořad, to opravdu je zdroj fašismu. Nedá se nic dělat, musím říct, jak to je. Takže tam je potřeba, když byste někdo chtěli pomoci, tak je nám potřeba napsat, že se jedná, ta má obžaloba, že je za moderování pořadu o Katyni, která se stala v podstatě ta tragédie v roce 1942. A za moderování toho pořadu mě hrozí 6 měsíců až 3 roky vězení. A nebo velikácká pokuta. Tak já se domnívám, že čím víc těch žádostí od vás, našich posluchačů, tam bude, tak tím by to mohlo mít naději na úspěch. Na druhou stranu, jak znám na nahlížení prezidenta Miloše Zemana na současnou situaci, tak by spíše osvobodil nějakého, nějakého násilníka než člověka, který je obžalován z politiky. Je to politický proces, o nic se nejedná. Takže musí tam být buď do datové schránky, najdete to na internetu, anebo na prezidentskou kancelář, kde mají mail uvedený, napsat žádost o milost pro moderátora nebo, nebo spolumajitele svobodného rádia za pořad o Katyni z 2. 7. 2020, který moderoval. To tam je důležité, aby tam napsalo. Byl bych vám všem, kteří byste mě takhle chtěli podpořit, byl bych vám velice vděčný. Na druhou stranu, pokud se ten soud bude konat, tak to dám taky vědět samozřejmě dostatečně brzo, Před zatím ještě nic nevím, protože právník mi říká, že to, co mi přišla, ta obžaloba, že to je takzvaná malá obžaloba takže to musí projednat ten senát, nějaký soudní, já tomu nerozumím, ale tam bych rád, aby u toho, u toho soudu jste byli i vy a dali tam jasně najevo, co si o politických procesech myslíte. Takže to je moje prozba k vám. A tak, na druhou další věc. Tomio Kamura tady hovořil o tom, že 28. října bude demonstrace SPD v Brně na zelném trhu. On to dneska řekl v těch denních aktualitách se spletla, řekl zeleném trhu, tak je to na zelném trhu 28. od 14. hodin. A na Facebooku se tam rozčilovaly nějaký dámy, proč to dělá v Brně, proč to neudělá v Praze. On o tom tady posledně nehovořil, nebyl na to čas. Tak já to vysvětlím. Protože oni žádali v Praze, na, co musí žádat o zábor, o zábor území na tu demonstraci a ta radnice, buď magistrát, nebo radnice jednotlivých městských částí, buď ten zábor povolí nebo nepovolí. A už když tam dělali před volbami před komunálními volbami, tak dělali ty, um, oni tomu neříkali jarmarky, říkali tomu poutě nebo tak nějak, tak to dělali všude možně, ale v Praze se jim to nepodařilo, ani jedno měst, městská část jim to nechtěla zařídit. Nakonec se jim to podařilo někde na Praze 10, myslím. A to byla z celé Prahy jediná radnice, která jim v podstatě ten zábor povodila na, na, na tu akci. Takže z tohoto důvodu, že nechtějí, aby SPD bylo vidět, tak v Praha je pirátská, to znamená, že se bude stavět právě proti tomu. To je ten důvod, proč ta demonstrace je na zeleném trhu v Brně. Stejně tak byla docela úspěšná demonstrace předtím v Ostravě. Nicméně se SPD bude snažit na 17. listopadu zajistit nějaký místo v Praze. Aby jim nevyčítali lidi, že nejsou taky v Praze, protože se na nich hledají vši, tak se pokusí něco zehnat na to, aby mohli udělat demonstraci v Praze. Přesně tak, jak sliboval Tomio Kamura, že ty demonstrace bude dělat až podle toho, jak dopadnou volby. Tak to je jedna věc, co jsem chtěl říct. A teď jedna velice důležitá věc. Množí se tady fejky a někteří jste to i slyšeli v, přímo v rádiu, jak před posledním pořadu Tomiho kamora tam volal člověk, a to furt běží po Facebooku, že SPD, a to jsou nasazení lidé, prosím vás, že SPD podporovalo podporovalo rozšíření na to. Proč? Protože se byli jenom čtyři poslanci z 18 přítomných, protože dva byli na dovolené tehdy, placené dlouhodobě před, předtím, a toto byla mimořádná schůze, tak těch ta bylo osmnáct, z toho čtyři hlasovali proti, jeden byl pro a ostatní se zdrželi. A právě ti lidé, kteří hledají na SPD každou veš a lžou, protože nic jiného to není, tak tvrdí, že když nebyli proti, tak to schvalovali. Prosím vás, všichni vy, kteří jste někdy byli ve volené funkci od nejmenší obce až po velká města, tak víte moc dobře, že hlasování o jakémkoliv návrhu probíhá, já to radši znova zopakuji, takto jim způsobem. Někteří ty zastupitelé nebo přesně sněmovně poslanci, senátoři, mohou hlasovat, když s tím souhlasí, pro. Ti, kteří s tím nesouhlasí, a to takže zásadně, a nebojí se to dát najevo, jsou proti. A ti lidé, zastupitelé a poslanci, kteří nechtějí rozdmychávat vášně, nechtějí proti sobě poštvat média, která jsou totálně ty mainstreamová média jsou totálně zaprodaná, tak se prostě zdrží. Každý, kdo se zdržel hlasování o rozšíření na to o Švédsko-Finsko nepodpořil, znova opakují, nepodpořil to usnesení sněmovny. Jinak to eh, hlasování z pozice SPD bylo v podstatě marginální, protože eh, kromě nich. Tam všichni ti, ti pěti, pěti demolice byli proti a měli tam asi 104 lidí, takže to bylo úplně nejedno. Nicméně lidé, kteří záměrně chtějí poškodit SPD, jak tady u nás v rádiu, jak volal ten člověk, který se vždycky volá, jenom když nadává na SPD, protože je za to asi placený, a kteří tohle to píšou na na Facebooku a na sociálních sítích, tak buď naprosto neznají mechanismus hlasování, anebo to je úmysl k poškození SPD. Dostal jsem dalších hodně mailů od lidí, kteří podporují třeba někoho jiného, který se hlásí m, tou skupení také k lastenectví. Proč prosazuju tolika v našem rádiu SPD? Je to jedno Velice jednoduché vysvětlení. Já jsem si prostudoval všechny programy stran a hnutí, které se hlásí k vlastenectví. A musím říct, že celá léta, už od dob úsvitu, má SPD nejlepší vlastenecký program, aspoň z mého hlediska. Tak to vidím já. To je jeden důvod, proč podporuju SPD. A druhý důvod, je, že to je jediná parlamentní strana s vlasteneckým programem a je potřeba ji podpořit, aby v následujících volbách, které zase budou, teda jestli vůbec budou, tak aby dostala těch hlasů víc a mohla ovlivňovat ty věci. A třetí ten důvod, proč podporuju SPD, je proto, že jsem, ne, a sleduji to velmi pozorně, nezaz, ne, nezaznamenal ani jeden jediný případ odklonění se od plnění svého programu. Ani jediný. Tak, a teďka mám řeknu další věc. Já jsem byl zpočátku velmi snadšený z toho, že tady vznikla další vlastenecké uskupení pro. Já jsem se potom dozvěděl spoustu věcí, začal jsem se o to zajímat, setkal jsem se s lidmi, eh, takže on o tom hovořil už Petr Štěpánek, když jsem se ho na to ptal, proč vlastně vzniklo pro. To je v podstatě truc strana, podobně jako Václav Klaus mladší založil truc stranu, eh, truc stranu trikoloru, když ho vyloučili z SDS, a eh, takže bylo založeno pro, a podívejte se do jejich programu, prosím vás. Tam není ani slůvka o tom, že je, abychom zachránili Českou republiku, že je potřeba vystoupit z Evropské unie, ať to stojí, co to stojí. Za druhé je potřeba vystoupit z NATO, protože kdyby se cokoliv stalo, tak my jako členové NATO to budeme tady odnášet nejhůř, nejdřív. Ani slovo o demisi tam ne nezaznělo. Je tam slovo, jsou tam slova, že se to musí změnit, že se musí evropská unie změnit. Prosím vás, evropská unie? Ta je nereformovatelná. SPD z počátku své existence se snažilo o to, že budou reformou, že by se snažili reformovat. Evropskou unii, ale pak zjistili hlavně po té, co tam měli Ivana Davida, který dává opravdu podrobné informace, že to je nereformovatelná organizace, že tady vznikla Evropská unie jenom z libovůle USA a že dělá všechno to, co chce chtějí spojený státy a to je ekonomicky zničit Evropu aby sem všechno mohli do Evropy dodávat oni sami a vydělávali na, na, na Evropě. Proto se ta retorika SPD potom změnila, že jsou zásadně pro vystoupení z Evropské unie a z NATO. A podívejte se na ty další strany. Jakmile vypadl z trikolory, Václav Klaus mladší, který, a já to mám na někde schované, abych to někde našel, ten záznam toho jeho rozhovoru, On takhle najít, to je hrozně těžký, protože tam to je strašně moc, kde prohlásil, že on je proti vystoupení z Evropské unie, proti vystoupení z NATO, on byl pro přijetí eura, což by nás totálně finančně zničilo, on byl pro zrušení, zrušení minimální mzdy a dokonce byl proti přímé volby prezidenta. Proto pro mě byla trikolora zavedení Václava Klause mladšího nevolitelná, nepřijatelná strana. A když jsem se tehdy, vlo, bylo to v loni, předtím těsně než odešel, tak když jsem se dověděl, že má vystupovat příčujech, tak jsem tam nejel, protože jsem ho nechtěl podporovat. On potom odešel z osobních, soukromých důvodů, prosím vás, vůbec ne z politických důvodů, ale z soukromých, uražený. Byly to osobní důvody, nikoli, nikoli stranické a tam byla volba předsedy a byli tam dva kandidáti, se přihlásili paní Zuzana Majerová, no ona už prej dneska není zahradníková, už je jenom Majerová, a byl tam právě pan doktor Reichl, Jindřich Reichl. A Petr Štěpánek o tom tady mluvil, protože Petr Štěpánek je prvním místopředsedou Trikolory. Odchodem Václava Klauze mladšího, Trikolora nabrala, konečně nabrala vlastenecký směr a proto spolupracuje s SPD, protože se změnil její program a v mnoha bodech jsou ta, ty programy shodné. A já jsem hrozně rád, stejně jako uh, Zuzana Majerová, tak i Petr Štěpánek, že se to stalo, a navíc k SPD se spojil s dalšími vlasteneckými stranami, svobodní, relety, živnostníci a podnikatele a takové strany. A hovořili jsme o tom pořadu s Petrem Šepánkem, je to, je to na archivu. A teďka si vemte a znova to musím zopakovat, v době, kdy ještě nebyly podávány kandidátky a bylo možné kandidátky měnit, Požádalo SPD pana Reichla o spolupráci podobnou jako má s e, trikolorou. To znamená, že by se na volitelná místa do komunálních voleb v určitých vybraných kandidátkách postavili nejenom lidé z SPD, trikolory, ale i z pro. A druhá věc, v senátních volbách, aby se nepostavili, Proti kandidátovi Tricolory, který podporovala SPD, a SPD kandidátovi, které podporovala Tricolora, aby se tam nepostavil kandidát pro. Pan Reichl to odmítl s tím, že už mají kandidátky zpracované, už mají od těch lidí, těch kandidátů do Senátu, že už mají souhlas a že to nebudou měnit. Takže není pravda že se SPD nechtělo spojovat i s PRO. Chtělo. SPD PRO řeklo, že, že už to mají hotový a že je jim líto, ale že v podstatě ty kandidátky měnit nebudou. No a pak se stalo to, že se postavili dva kandidáti vlastenecké, vlasteneckých stran proti sobě a dopadly senátní volby tak, jak dopadly, že tam kromě Jany Zvirtek-Hamplové, a paní Kovářové, která ovšem byla vaxerka, pozor na to, ta byla vaxerka, tak jinak ale je rozumná. Staví se proti tomu násilné feminizaci světa a Evropy, tvrdě se postavila proti tomu mýtu, mimochodem dneska už od toho mýtu upouštějí i ve Spojených státech, protože se zjistilo, že tam z toho dělali naprostou zrůdnost, když věřili ženském, že před 30 lety nějaká slavná osobnost, že je obtěžovala nebo co, a jenom kvůli penězům už se, už se stalo, že kolik odsouzených, několik odsouzených těle těch osobností omilostnili a naopak obžalovali ty ženy pro křivou výpověď. Takže paní Kovářová byla zásadně proti tomu, že je normální a podle toho těch názorů normální je. E, nicméně e, se postavila proti, na té vysočině proti tomu Tajtrlikovi Tchajvancovi e, a byl to chyba, byla to chyba Babiše, že tam proti němu postavil naprosto neznámou ženu, ještě navíc jménem Jana Naďová. Lidé mají stádnou paměť. Je to paměť stáda. Každé stádo zvířat si pamatuje místa, kde bylo napadeno predátory. A to stádo kolektivní pamětí se těm místům raději vyjíbá. Například při brodech, jak ty pakoně utíkají, tam, kde je při jednom přechodu napadli krokodýly, tak to stádo už tam nikdy nejde to je ta stádní paměť. A my si moc dobře pamatujeme na jméno ženy, která dřela za strašný vlý peníze jako kůň, pak se stala manželkou eh, padnůvšího premiéra Petra Nečase, byla taky blondětá a taky se jmenovala Jana Naďová. Nadě, každý psycholog, každý marketér vám řekne, že to byla ohromná chyba, protože ti lidé, Zkrátka, uvědomí té stádní paměti. Tak někteří dokonce mi psali, to ona byla, ona tam kandidovala, tahle ta ženská, no to byla jiná. Jo, jenomže ty lidi si to jméno pamatovali, a proto to dopadlo tak, že se tam opravdu ta pětikolice se umí, umí se opravdu se umí, řekl bych, zmátořit nebo, nebo, nebo aktivizovat protože tam toho, toho strčila, volilo přes 24 tisíc lidí, na to jsem zůstal úplně koukat. Takže a další věc, prosím vás. Já jsem minulý týden, ještě, ještě musím to uvíct jinak, tady mám maily, kde mě lidi, a většinou to jsou dámy, většinou jsou to dámy, které mi vyčítají, že proč, proč nepodporují pana Ladislava Vrábela. Dneska už se to moc dobře ví, ono to totiž vyšlo na povrch, že se mu jednalo jenom o prachy. A pan Jiří Havel to v tom svém videu vysvětlil moc dobře, proč mu nemohl poslat peníze, proč ono to nejde. Všichni, kdo mají nějaký spolek, tak nebo něco podobného dělají, tak vědí, že ty peníze se nemůžou jen tak s bůh darma posílat, na nějaký soukromý účet, navíc na účet manželky a já jsem přesvědčen o tom, protože to je Srbka, pan Vrábel tam žije v tom Srbsku, když se mi přiznal, že je mimo Evropské unie, Srbsko není členem Evropské unie, mají rozum, tak kdyby tam poslal ty peníze, tak v podstatě ho bude berňák stíhat a honit. A nejenom možná berňák, ale je to možná i pokus o daňový únik a to je trestný čin. Protože my víme, že jakmile jsou některé peníze i z darů, prosím pěkně, poušle, poslány na účet nějakého spolku nebo združení nebo party, která to má z veřejných peněz od lidí, tak ty peníze musí dokladovat do poslední koruny, na co byly použitý, ale poslou, pozor, velmi důležitá věc, jsou to pouze náklady, náklady, to znamená, jestliže oni museli platit ozvučení, to je v pořádku. Ale nemůže to napsat, poslat ty peníze na účet soukromé osoby. <kly> My na svobodném rádiu musíme vyúčtovávat každý náklad. Všechno musíme, protože to se daní. Takže se jasně ukázalo, že panu Vrábelovi šlo o peníze. A já jsem to tady říkal, a právě ty dámy většinou to byly, kteří v tom viděli prince na bílém koni a viděli v něm mesiáše a, a já nevím, vůdce, který by nás zachránil, podobně jako volnýho kdysi. Teď se ukázalo, že ono to tak dopravdy do nebylo. Oni se sice navokodali zpátky, jo, a pan Jiří Havel, aspoň pro mě, byl velice frajer, když řekl, že mu ty peníze pošle ze svého soukromého účtu. On mu je v podstatě daroval protože on je nemůže jinak získat zpátky než jako náklad. No a teď si představte, že jsem minulý týden hovořil s jednou dámou, která se organizačně podílela na těch demonstracích. Ono to není tak, že to dělali všechno jenom pan Vrável a pan, pan Havel. Oni měli celý tým dobrovolníků, kteří zajišťovali různé věci. A ta dáma tam v tom týmu byla taky teď poslouchejte pozorně. Já jsem se jí ptal, proč ty brikule s Tomiem Okamurou a proč na něj vrábel útočí na SPD. Byl tam připravený na Okamuru, tam byl připravený, byla připravená provokace. Bylo tam hodně lidí. 140 tisíc, 120 tisíc, já nevím kolik, ale přes těch 120 tisíc určitě. A teď si představte, kdyby tam souhlasil Tomio Okamura, přihlásil se tam, protože ho tam Rábel chtěl. Později vysvětlím, proč. A najednou by se tam objevila banda nacistů, kteří by tam pro, vykřikovali nacistická hesla. To by byli placení provokatéři, ty by nebyli trestaní. Ty za to jsou placení. A teď si představte, že by tam přišli policajti a řekli by, kvůli těmto příznivcům SPD tato organy, tato demonstrace se zrušuje a rozpouští. Tak to bylo naplánované. Vy, kdo se zajímáte o tu scénu vlasteneckou delší dobu, tak víte, že už něco podobného se stalo tam na můstku před lety, kdy tam byla demonstrace, kterou kde nevystupoval i Jiří Černohorský a byla taky zrušená, protože tam vystupoval někdo, kdo tam střílel od, od Adama Vartoše. Myslím, že Adam Bartoš tam střílel do vzduchu nebo něj, ne, jeden nějaký jeho člen. Tak to zrušili a museli to. A kdo nechtěl, tak je tam mydlili a zatýkali. A teď si představte, že by tam bylo 140 tisíc lidí a přišli by tam policej, policajti a řekli by, kdyby tam by se třeba začalo střílet do vzduchu poprašňákama nějaké. Já nevím, co jako ta nějaká ta provokace. Ale jsou to příznivci SPD a kvůli SPD a Tomio Okamurovi se tato demonstrace ruší a vy se rozejděte, jinak budete s, identifikování, stíhání a já nevím, co ještě. Toto bylo připravené. A dověděl jsem se další věci. Pan Vrábel prohlásil té dámě, s kterou jsem mluvil, že jejich cíl je rozdělit SPD na skalní příznivce okamory a na ty, kteří sice nejsou tak skalní, volí ho, ale jsou malověrní a ty oni chtějí právě tím, jak. Pořád napadají SPD. A napadá to velmi sofistikovaně, pan Reichl. A jsem ho například slyšel. No, pro některé voliče, bývalé voliče, ano, je SPD moc extremistická strana. To řekl veřejně. Je to velmi chytré. On neřekl, SPD je extremistická strana. To musel vysvětlit. On je právník. Ale někteří voliči ano. Kteří nechtějí už volit, ano? Tak pro ně je SPD příliš extremistická a proto budou volit nás. Velice sofistikovaný útok na SPD jako extremistickou stranu. A toto byl celý od samého začátku důvod rozdělit SPD, oslabit SPD a na hlasech voličů SPD, a znova opakují těch malověrných, se dostat do parlamentu. A přečtěte si program pro. Ani jedno slovo o demisi, ani jedno slovo o referendu, ani jedno slovo o opuštění Evropské unie a NATO. Přečtěte si to. Takže, vážení, není pravda, že by SPD ze svých programových bodů a ze svého programu ustupovalo byť opíť. A to je i odpověď těm posluchačům, kteří mi píší, proč tak obhajuje SPD? No, protože to je jediná strana, který můžu věřit. A věřím teď i tomu, že trikolóra pod paní Zuzanou Majerovou a Petrem Štěpánkem, a oni jsou tam i další dobří lidé, je zde je delka právník, takže by se mohla vydat také touto cestou. A ve spolupráci se s PD a s těmi ostatními menšími stranami, těmi, které jsou rozumné a, a nemají pět členů, tak, že by mohli, pokud budou ještě svobodné volby, protože pokud tato pětidemolice demolice přijme zákon o korespondenční volbě, tak je konec. Podívejte se na Spojené státy. Protože kdyby tam byl skutečně prezidentem Trump, který vyhrál, ale zase ve Spojených státech to vůbec nezáleží, jak lidi hlasují. Tam záleží na, na, těch, na, těch, vybraných volitelích takzvaných. A ti nejsou povinni se řídit hlasy těch voličů. Tam se stalo už historii, já jsem to tady už říkal, když jsem měl o těch amerických prezidentech, že byl zvolen prezident, který dostal o 10 nebo 15 méně hlasů u lidí, ale volitelé ho chtěli, no tak si ho zvolili. Protože ti hlasy tam nejsou přímé volby. Ty lidi volejí, pak se to sečte, a ty voli, ty volitelé by, by měli hlasovat podle toho, jak chtějí vůle lidu, jak chtějí lidi. Ale není to žádná zákonná povinnost. Takže tam se jedná o to, jak se podplatí, já nevím, asi 340 volitelů. Nebo jich je možná jinak, ale je jich hodně. Takže jestli by tady byly korespondenční volby, tak se dají úplně otočit o to, to 100%. Ale pokud se to podaří zabránit, tak tady byla snaha oslabit SPD, udělat z ní opravdu marginální stranu, která bude mít 5-6%, bude tam mít, já nevím, 7-8% poslanců, a na jejich voličích se procpat k tomu státnímu ceciku a hlavně do funkcí do sněmovny. Proto veškeré, veškeré konání, Pana Vrábela, Jiří Havel o tom neřekl ani slovo, pana Vrábela směřuje právě k tomu rozdělení SPD. Jí jméno té dámy samozřejmě máme k dispozici. Takže to, co jsem tady říkal ne ze začátku, když jsem se začal o pana Vrábela zajímat a začal jsem před ním varovat, tak především dámy, které v něm viděli prince, tak mě nemohli přijít na jméno. Teď se postupně, ukazuje, že to byl naprosto stejný prodnikatelský projekt jako milion chvilek toho mináře. Nic jiného, ten si dostal sedm milionů korun a stejka se po něm zem. Teď už tam ten milion chvilek vede nějaký rol, který by taky chtěl získat prachy. Jo? Takže vážení, vy, kteří jste malověrní, tak prosím vás, nebuďte. Víte, já znova musím říct to bretaňské přísloví, že muž pro manželku dřel celý život jako zvíře, aby se měla dobře. Ona ho zpočátku milovala právě proto, jak se o ní a o děti uměl postarat. Pak přišel frajírek, který nic nedělal, ale a tam jí přineskytku, řekl pár hezkých slůvek. A co se stalo? Manželka na toho manžela, který pro ní celý život dřel jako zvíře, poslala k vodě a odešla s tím letím a měla se hůř potom. Ale to ona nevěděla. A to britanské přísnoví zní: Je lepší dát ženě občas růži, než pro ní dřít celý život jako zvíře. SPD a jeho, jeho poslanci pro nás, pro lidi, dřou jako zvířata. Já nevím, jestli jste někdy někdo zažil, zažil, když se obstruuje a musíte být v tom zasedání třeba, já nevím, 18, 20 hodin v celku. Já za ty léta, co jsem strávil v zastupitelstvu, jsem to zažil dvakrát. Jednou jsme tam byli od pěti hodin odpoledne, a dostal jsem se domů v 8 hodin ráno následující den a můžu vám říct, že jsem byl totálně, totálně na hadry, protože jste si nemohl zjímnout, protože se tam furt po něčem hádalo a po druhý to bylo kratší, sice to bylo o těch pěti hodin, ale skončili jsme ve 4 ráno a i tak to, to stojí za to. A podívejte se, tyto ti ty poslanci SPD to tam musí vydržet. Pro nás! A mají vděk? u mnoha lidí na ně, mnoho lidí na ně hledá mši. Vši. Já jsem volil SPD, ale už hovolit nebudu, protože oni tam neřekli tohleto, protože oni tam hlasovali. Ti lidé neznají technikálie. Teď si vemte případ, kdy se tam dá do návrhu zákona. Dělá to Evropská unie, dělá to a hlasují tam europoslanci, dělá to Náš parlament, dělá to každý parlament na světě, když tam jsou ty leti protilidové a protinárodní, ty poslanci a vlády, že dají dva protichůdné návrhy, smontovaného do jednoho. Už před 20 lety si pamatuju, se brojilo proti takzvaným přílepkům, ti starší si možná na to slovo vzpomenou, že se vždycky k nějakému dobrému zákonu, Přilepila nějaká, nějaký svinstvo. A ti poslanci odpovědní byli ve velikém maléru. Buď. Ať hlasovali, totiž jak hlasovali, tak hlasovali špatně pro některé lidi. Buď hlasovali pro ten dobrý návrh, a zároveň se tam přilípnul ten protilidový, a všichni zvali, oni hlasovali pro ten protilidový návrh. A nebo byli proti, a všichni zvali, oni byli proti tomu prolidovému pro návrhu. Já to zjednodušuji, ale je to tak, prosím vás. Takže, prosím vás, musíte si uvědomit vždycky, jakým způsobem se předkládají ty zákony. To je opravdu svinstvo sofistikované na nejvyšší úroveň, že se tím živí spousta dobře placených lidí, tak, aby se prosadilo tam, kde nejsou opravdu vlastenecké strany ve vedení aby se prosadili svinstva, která by jinak neprošla. A tady se musí SPD rozhodnout, co je pro ten národ, pro tu vlast lepší a podle toho hlasovat. Jenomže, a znovu to řeknu, je tady spousta voličů ANO, kteří jsou zaťatý a budou volit ANO, i kdyby čert na koze jezdil. Já jim to neberu. Stejně tak jsou tady zarytí dlouholetí voliči ODS, i když tam mají teďka tajterlika, který, no, který ničemu nerozumí. Ale budou ji vždycky volit. Stejně tady budou většinou ti mladí zarytí voliči pirátů. Především starší lidé na Jižní Moravě si neumí představit, že by volili někoho jiného než KDU ČSL. A pak je tady to mafiánské združení stan. To myslím, že ty volby loňské, říjnové byly labutí písní stanu, protože ty pošlapali všechno, čemu, kvůli čemu je ty lidé volili. Oni se báli pirátů právě kvůli tomu, že tady chtěli, už oni a hloupě, pro nás to bylo naštěstí, ale hloupě se prozradili, protože tady ten nový světový řád, podle kterého jede, a deep state americký, podle kterého jede Evropská unie, tak ta chce lidi v Evropě udělat otroky. Já jsem viděl Eurostaty, Eurostatu, představte si, že Česká republika a Slovensko, bývalý Československo, má z celé Evropské unie nejvíc soukromých objektů ve vlastnictví lidí. Víte, co to je za majetek? A proto se dělá všechno proto, aby nás, kdo máme nějaký domek, chatu, chalupu, pozemek, zahradu, aby nás o to připravili. V západní Evropě to vůbec neexistuje. V Americe už vůbec ne. A toto piráti prozradili a proto taky ty lidi radši volali, kroužkovali ten stán. Jenomže si neuvědomovali, že že vyháněli čerta Belzebubem. Takže takhle, vážení přátelé, to dopadlo, ty volby. A my teďka musíme nějakým způsobem, bychom měli se snažit tuto vládu vyštvat. Já jsem tady říkal, já jsem to říkal tři čtvrtě roku před těmi komunálními volbami a senátními volbami. Komunální volby dopadly, řekl bych, tak, šedesátku čtyřiceti pro pětikolku. Protože ti stanaři se tam udrželi a budou dál přilíplí a nebudou útočit na té své strany. Samozřejmě posílilo hodně SPD. Já jsem jenom zvědav, v kolika městech, myslím si, že by se dalo spočítat na prstech jedné ruky, se dostanou do vedení toho města. I tak je to úspěch veliký, protože jediná ta strana, jak jsem viděl statistiky, Jediné SPD pos, posílilo asi o 117 nebo 118 Jinak všechny strany, včetně ano, všechny, všechny strany právě o těch 118 měly méně těch poslanců, těch zastupitelů. No a senát dopadl tragicky, co si budeme povídat. Já se jenom obávám ještě další věci. A znovu říkám, já jsem rád, že se do senátu dostala paní doktorka nebo magistra Jana Zvětech Amplová a paní Judr, to je doktorka eh, Kovářová. Ale paní Kovářová byla členem SVD, eh, ODS, paní Jana Zvěrtek-Hamplová zamlada členem ČSSD a už jsem něco zaslechl a teď nevím, jestli je to pravda nebo fake, že v tom senátu pravděpodobně půjde do klubu ODS. No, Jarda Doubrava byl osamocen, protože to byl čestný chlap. Škoda, že z rodinných důvodů nemohl kandidovat, protože by byl určitě zvolen. Takže, vážení přátelé, to bylo to, co jsem vám chtěl dneska říct. Já vím, že jsem zase hovořil celou hodinu, ale já jsem o tom musel hovořit, protože. A ještě o jedné věci. Znova se mi potvrdilo to, co, že jsem měl pravdu, to, co jsem tvrdil už na jaře. Když prezident Zeman vyhlásil volby na 23. 24. září. Tehdy jsem začal říkat, že to je úmysl, protože já si pamatuju, většinou to bývá tak, že se volby stanoví a pak se to dodržuje, to datum plus minus. První volby, svobodné volby po, po 89. roce, v 90. roce komunálních volbách mluvím, komunální volby byly. 10. 11. listopadu roku 90. Následující volby v roce 94 byly 8. 9. listopadu. To tak vycházelo, ten, ta, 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 ten pátek, sobota. A najednou si teď, jak se to zkracovalo, zkracovalo. A teď? 23. 24. září. No protože ještě je teplo. Protože ještě trvaly zafixované ceny. Protože ještě ti lidé malověrní a řekl bych zapouzření věřili, že to nějak přežijou. Kdyby ty volby byly v listopadu, když se začne topit a když začnou chodit, a už to začalo. Já už jsem četl, dostal jsem mail od jednoho pána, který je střední vrstva, vydělává dost peněz a on říkal, no to je konec. My jsme měli zálohy na, protože mají elektrikou vytápěný dům, zálohy se měli 8200, a najednou mi přišlo, že budeme platit 17 000 800. Takže se podívejte, tyto lidé už tu pěti, demo, pěti demolici by nevolili. Ani na ty obce, ani na ty města. Proto museli být ty volby a Zeman to moc dobře věděl, dokud ještě bylo teplo a nechodili ještě tyto strašlivé, strašlivé nové zálohy a strašlivé ceny. Takže i toto jsem měl pravdu. Teď se to ukázalo, ukázalo se to na těch demonstracích a bude to horší. A teďka poslední věc. Já čtu dost pozorně i mainstream a zajímám se o různé vytipované záležitosti, protože předvídám sám pro sebe budoucnost. Četl jsem tam vyjádření pana Urválka, tedy, tak mu říkáme, jinak je to minister zdravotnictví Válek, nepříjemný člověk, který apeluje na to, že se musí očkovat proti covidu. A nejenom to, že se musí očkovat samozřejmě pravděpodobně zase od Pfizeru proti křipce. A najednou vám koukám, nejdřív tam bylo málo, málo, a teď už jsou tam články. Za den 6500 tisíce nových případů covidu, pak to zase kleslo na tři a půl tisíce, pak to vylítlo na sedm tisíc. S nastávajícím podzimem, chladném mlhama, deštivo, zákonitě, z každý rok, co já pamatuju, a bude to 73. podzim, co, co, co jsem na světě, pomalu, no, 73. Tak jsem se narodil na jaře. Tak vždycky na podzim byly chřipky. A už teď oni to naverbovávají na ten COVID. A teď vám řeknu proč. A možná, že si řeknete zase, že jsem blázen. Já se domnívám, že v listopadu, v prosinci, když bude nejvíc těch chřipek, tak lidí bude zima a lidi budou mrznout doma. Nepomůžou ani čtyři svetry, jak říkala paní, Němcová, když paní Pekarová, jak jsem te dva svetry. A budou naštvaný, protože to neuplatí. A bude zima, budou nemocný. Starší lidi budou ohroženi na životě. Protože, jak jsem si přečetl a jak jsem se ptal lékařů, dlouhodobé podchlazení starších lidí v mým věku, tak to vede k předčasným umrtím. Proto musely být ty volby brzo a proto se obávám, že s tím letím nastanou vohutné velké demonstrace proti drahotě, proti týdle vládě a oni zase udělají lockdown a zase nás zavřou doma a zase budou vyhrožovat statisícejma, pokutama, když nás nepustí z okresu do okresu. Když by tohle to bylo, tak já jsem nemohl ani za <hým> so svými dětma. A nejenom já, všichni, kdo jejich děti se odstěhovali někam mimo okres. Z toho já mám strach. A uvidíme za, za nějaký čas, uvidíme, jestli jsem se mýlil a moc rád bych se mýlil, anebo jestli to tak skutečně dopadne. Tak vážení přátelé, máme 20. hodinu, já se vám omlouvám, ale měl jsem to hodně na krku, na, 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 na mysli, takže Teď si dáme přestávku a vy potom můžete už teď psát SMSky z dotazy na 731 720 756. No a posledně jsme zkoušeli, ten telefon jsme opravili, takže doufám, že, bude ten, že ten telefon bude fungovat. Takže ve na devět se za vás budu zase těšit na slyšenou. Je po přestávce a já jsem tady opět, takže můžeme se pustit rovnou do SMSek, ono jich tady dneska ku podivu moc není. Pěkný podvečer, pane Kapale. Nemáte v úmyslu pozvat co nejbližší době pana Marka Obertela anebo kandidáta na prezidenta pana Turánka? Děkuji, Pavel z Moravy. Marka Obertela jsem žádal už třikrát o to, aby, abych si s ním mohl popovídat. Dokonce i v příčovech osobně jsem s ním mluvil. Psal jsem mu ale nikdy na to nereagoval. Takže já nevím. Znova to můžu zkusit, protože já proti Markovi Obertelovi nic nemám naopak. A, takže, takže to je asi takhle. Znova ho, znova ho zkusím oslovit, jestli by nechtěl, abychom si popovídali, ale nevím, nevím. Pana Turánka. Já jsem. Mám telefon na pana Turánka díky našemu posluchači. A zvažoval jsem, a když jsem mu chtěl zavolat, tak oznámil kandidaturu na prezidenta. Pan profesor Turánek je odborník na slovo vzatý a postavil se na správnou cestu. Ale já mám celoživotní zásady, a jedna z těch zásad, které já nemám důvod porušovat, je, že do funkcí by se měli volit lidé, kteří k tomu mají předpoklady. Proto já nesouhlasím s kandidaturou paní Aleny Vytázkové, protože v politice nikdy nebyla. Nesouhlasím s kandidaturou, s kandidaturou e, paní Nerudové, tedy rektorky, když se bývala, nevím, brněnské, to tež. A nesouhlasím s kandidaturou pana profesora Turánka, protože v politice taky jsem ho nikdy nezaznamenal. A lidé, kteří jsou této funkci hlavy státu, tak by měli být politiky, měli by mít rozhled všeobecný, měli by být známí ve světě. A mám osobně dva kandidáty, které podporuji. V první řadě to je Jaroslav Bašta. Mám to hrozně těžké, protože Jaroslav Bašta je můj kamarád, navštěvujeme se a ten druhý je Pepak Skála, to je taky kamarád. Takže já budu mít Sofínu Volvu v prvním kole, ale jsem přesvědčen o tom, uvidíme, jestli se Josefu Skálovi podaří vůbec získat 50 tisíc podpisů. Takže nemůžu a nechci propagovat lidi, o jejich kandidatůře na prezidenta republiky nejsem přesvědčen. Já jsem přesvědčen o jedné věci nepočítám prezidenta Havla, protože prezident Havel ten byl dosazený dosazenej, Serešem a on se taky nechl, tím chlubil, v podstatě, že ustanovil Havla prezidentem, stejně tak jako Čaputovou. A tak mými kandidáty nebo mými favority na funkci prezidenta jsou právě tito dva lidé. Oba dva jsou politici, Oba dva jsou velice vzdělaní, jazykově vybavení, o jejich vlastenství nepochybuju a uvidíme, jak to všechno dopadne. Mě potěšilo, že Jarda Bašta, budu ho zase zvát, tak Jaroslav Bašta byl, už se objevil i v těch, v těch seznamech jako zatím na čtvrtém místě. Ale když byla ta kandidatora oznámená, tak se tam vůbec neobjevoval. A těch kandidátů bude ještě víc a víc. Ale víte, já mám ještě jednu, a s naprosto souhlasím s Josefem Skálou. Jeden problém. Já totiž tvrdím, že pokud se postaví takzvaných vlasteneckých kandidátů víc, tak se ty, hlady roz, ty hlasy se roztříští. A nedostanou se do druhého kola. Josef Skála navrhoval veřejně tady u mě v rádiu několikrát, že je ochoten se sejít se všemi vlasteneckými kandidáty, domluvit se, koho z nich kdo podpoří, a pokud by uznal, že ten druhý kandidát, některý má větší šanci, takže se velice rád kandidatury vzdá a podpoří ho. Je to. Jediný člověk, který toto veřejně u mě v rádiu prohlásil opakovaně. Takže já nebudu zvát do Svobodného rádia kandidáty na prezidenta, o kterých jsem přesvědčen, že by prezidenty být neměli. A mám k tomu ještě další důvod. Víte, já jsem se, jako každý člověk, tak se občas ve svých predikcích mílím. Sice málo kdy, ale přece jenom. Jeden můj největší omyl byl s generálem Blaškem. Já jsem se domníval, že to je vlastenec člověk, který má za sebou strašlivou zkušenost, když mu pedofil zneužila, zavraždil malýho syna, jeho žena to psychicky neudržela, ne nevydržela a spáchala sebe vraždu a tak jsem ho podpořil. Když jsem se dozvěděl před volbami do Europarlamentu, že je až na osmém místě, tak jsem tady pana generála Blaška měl tři čtvrtě roku každý měsíc. Někdy i za tři neděle. A podařilo se to, čeho teď kalituju. Podařilo se ho z osmého místa dostat do Evropského parlamentu a to tak, že měl. Druhý nejvyšší počet preferencí republice. Nakonec se ukázalo, že to byl můj veliký omyl. Poprvé se to projevilo tím, že absolutně přestal dodržovat domluvu, se kterou do těch voleb byl nominován. A to je ta, že ti lidé, ti kandidáti do Evropského parlamentu za SPD budou pravidelně docházet na vedení SPD a referovat o tom, co se děje v té Evropském parlamentu, co se děje v Evropské unii, v tom vedení, protože dostávají ty informace. Pan generál Blaško tam přišel jednou a takto mi to říkal Tomio Okamuran a nejenom on, říkal mi to i další lidi z vedení SPD a tehdy chtěl kandidovat na jedno z šelných míst. SPD, protože si to jako europoslanec zaslouží. Neuspěl, nikdo ho nenominoval, stejně tak jako ho nikdo z SPD a bylo tam 360, 360 zástupců všech krajů, všech organizací SPD, kteří navrhovali kandidáta na prezidenta a navrhli tam jediného kandidáta je Jaroslav Bašta. Tomio Okamura se tam na tom sjezdu ptal osobně, jestli někdo z těch 360 delegátů nemá ještě jiný návrh, aby se o tom dalo hlasovat. Nikdo nepronesl jméno generála Blaška. Následující druhý nebo třetí den vystoupil se z SPD. On udělal už víc takových věcí proti SPD. Například, když zemřel předseda Senátu Kubera, Byť byl z ODS, tak jsem si ho vážil, protože to byl chlap, který, který se nebál říct svůj názor, i když zrovna nekorespondoval s tezemi zemi ODS. Tak v tom jeho obvodě Teplicku kandidoval kandidát nominovaný SPD. A co se nestalo? Pan generál Blaško podpořil a nechal se na billboardech vyfotit s kandidátem trikolory v době vedení pana Václava Klauze, tedy v době, kdy trikolora nezastávala vlastenecké, vlastenecké myšlenky. Nezastávala. O tom, proč to udělal, můžeme jenom, jenom uh, spekulovat. Když jsem se ho na to ptal tady v rádiu, tak řekl, že ho ten kandidát SPD neoslovil a vůbec o tom nevěděl. A já už jsem v tehdy, když tohle to říkal tady ve vlnách, na vlnách Svobodného ráda, tak už tehdy jsem věděl, že lže. Protože předtím se mi ozval kandidát SPD, komunikoval jsem s ním a on mi poslal kor korespondenci, kterou s generálem Blaškem měl. Byly to asi čtyři maily, pak tam byly další telefonáty s jeho týmem SMSky, kde žádal pana generála o podporu v senátních volbách. Pan generál tady řekl, že ho žádný kandidát neoslovil a že ani nevěděl, že tam nějaký kandidát SPD je. Já jsem měl v té době už tam na vedlejším počítači ty materiály, které ho usvědčovali za lži. A takže moje prosazování generála Blaška do europarlamentu byla mojí největší politickou chybou z mého života. A nechci se dopustit další. A proto jsem se zařekl a přijal jsem zásadu, že budu podporovat jenom ty kandidáty na prezidenta, o kterých jsem stoprocentně přesvědčen, že by nezradili. A ti jsou jenom dva. Zmíněvaný Jaroslav Bašta a Josef Skála. Budu je sem zvát až do prezidentských voleb. A co se týče pana Obrtela, teďka se vracím, ještě vracím k tomu, k tomu mm, té SMS -e pana Pavla z Moravy. Já bych ho tady rád měl, rád bych si s ním popovídal, nejenom o tom, jak se dívá na současnou situaci, ale jako praktický doktor, který je na záchrance, takže jak to vypadá s těmi, s těmi covidáckými onemocněními, zase, že jich je 50 nebo 60 nemocnicí v těžkém stavu, ale i o tom, jak se vyvíjí situace s jeho, s jeho združením, to jsou ti, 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 vojáci a ta domobrana, tedy zemská domobrana, myslím, nebo já nevím, jak je to národní domobrana, myslím, národní domobrana, zemská domobrana byl i ogec. Takže bych si s ním rád o tom popovídali i o jeho názorech na současnou politickou situaci. Pane, eh, pane Pavle, budu ho opět se snažit dohonit. Ale říkám, mám takový dojem, že už o Svobodné rádio nestojí. Já proti němu vůbec nic nemám, nikdy jsem nes, proti němu neřekl ani slovo. Takže budu to zkoušet. Dobře, večer, pane Kapale. Mně se na vás líbí, že to říkáte popravě na rovinu, tak jak to je. Takových by mělo být více a měli bychom se jako v ráji. Mějte se všichni hezky, Jana Prčková z Katov. Paní Jano, víte, já vám řeknu asi jednu věc. Bylo to v roce 2007, 6, nevím, kdy byl prezidentem Václav Klaus a byl taková sláva na Brandýském zámku, přijel tam s paní Liví a já jsem dělal rozhovor jak s paní Liví Klauzovou, mimochodem byla to velmi příjemná dáma, tak jsem dělal rozhovor i s prezidentem Klausem do novin, tehdy to byly ještě tištěné noviny a prezident Klaus chtěl na mě předtím, než to vyjde ten rozhovor, tak chtěl ten článek poslat, ten rozhovor, aby mohl ho autorizovat, aby zjistil, jestli tam nelžu. Já jsem mu to odmítl s tím, že jsme už od roku 89 poměrně dost daleko, protože před rokem 89 byla autorizace povinná u politiků, ale tento zákon byl zrušen, byla novela tiskového zákona, takže jestli mi chce věřit, takže ten, ten rozhovor vyjde a že jsem ve věku, kdy nemám žádné ambice, ani politické, ani služební, tedy jako pracovní, že, že mám totiž tu výhodu, že si můžu řík, dovolit říkat pravdu, protože jsem byl důchodu. A ještě jsem pracoval, tak to bylo v roce 2009. A řekl jsem, když ten článek nebudu smět zveřejnit, tak ho nezveřejním, ten rozhovor, ale vyjde článek, kde popíšu, proč nevyšel. Že prezident, a to jsem mu řekl, že prezident Klaus vyžadoval autorizaci, kterou jsem odmítl. Takže jsem dostal svolení, ten článek, ten rozhovor vyšel a pak jsem dostal poděkování z kanceláře, že jsem opravdu nezměnil na tom ani slovo, ani nic nevynechal. A to proto, že jsem měl tu výhodu toho věku. Já opravdu nemám žádné ambice nemám ani fina, Já jsem skromný člověk, já žiju za málo peněz v podstatě. Jo? Ani nej nepiju. Jedinou neřest, kterou mám, a to je, že kouřím, ano. Ale jinak, žiju velice, opravdu velice skromně, až se mi rodina směje, že jsem skromný jako Lenin z toho, z toho slavného troškova filmu, co říkal Jirka Roužička. No a tak si můžu dovolit říkat tu pravdu tak, jak je? Na druhou stranu jsou lidi, kteří jsou placeni za to, že nás poslouchají, kteří na mě dávají žaloby právě proto, že říkám tu pravdu. Je te, takže teď jsem, teď jsem chtěl vzít telefon a než jsem, jsem se odhodlal, tak telefonující přestal. Takže prosím vás, zavolejte znovu, já vás svém. Já zatím jdu na další sms Dobrý večer, pane Kapale. Chci se jen vyjádřit k panu Reichlovi. Když jsem bohužel podepsala chartu 22, tak jsem později zjistila, že má jiný záměr, než prezentuje, a potvrdilo mi to, když založil stranu. Taky jsme o tom spolu mluvili a bohužel takových se ještě vyčuránků vynoří. Reichla už vůbec neposlouchám. Přeji pevné zdraví a nervy, milena Šťastná z ostravy. Ano, já se na to, paní Milino, vzpomínám, že jsme o tom hovořili a já jsem panu Rajchlovi tu chartu 22 podepsal taky. Já jsem totiž věřil, že, aspoň tak mi to prezentoval, měl jsem s tím tady rozhovor, že to dělá pro věc a nikoli pro osobní prospěch. No pak jsem se dozvěděl spoustu podrobností až ex post, takže jsem změnil názor. Tak ten, ten telefon, dobrý večer, slyšíme se. Ježíš Maria, teď mi to šlo, tak jak to, že to zase nejde? Teď mi to už. Teď mi to šlo. My jsme to zkoušeli s Martinem a šlo to, teď to zase nejde. No tak to se na to podívejte. Takže je mi líto. Neměli líto, ten telefon mi stávkuje. No, protože to vůbec tady v tom bouchá, nejde to. Takže, vážení přátelé, nevím, co se to děje, ale my jsme s Martinem zkoušeli telefonu a v e, Dukátem a šlo to úplně normálně, tak nevím, co se děje, že to nejde. Nevím. Takže musíte jenom SMSky. Eh, dobrý večer, pane kapele. Jo, to už jsem četl, tak další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapole, mám papír, obálky, známky i pero a jsem připraven psát nahrad. Budou podrobnosti, abychom to dobře napsali? Děkuji, Michal 62. Pane Michale, já už jsem je tady říkal, já to zopakuju. Děkuji vám moc i za ten nápad. Třeba to pomůže, třeba ne, ale zkusit by se to mělo. Čím víc těch lidí tam napíše, tím líp. Je potřeba napsat tam, že žádáte o milost pro mě kvůli obžalobě z podporování genocidia za to, že jsem 2. 7. 2020 měl v rádiu pořad o Katyni, kde jsme uvedli neznámé podrobnosti zatím. A za tento pořad jsem obžalován z podpory genocidia, což považuji za nesmysl. Takže to jsou ty podrobnosti, které by tam měly zaznít. Že to je za ten pořad moderování pořadu o Katyň. Tak a ještě jednou, pane Michale, děkuji s tím nápadem. mě by to ani nenapadlo, musím se přiznat. Kdybyste to býval tam nenapsal. Tak uh, další telefon, ale proč mi ten telefon nejde? Nevím. Já to zkusím ještě jednou. Jestli ten telefon nepůjde. Halo, halo. Halo, halo. Tak dobře, slyšíme se už. Můžete mluvit? Halo, halo. Slyšíte mě? Tak, teďka slyším já a neslyšíte vy. Halo, halo. No, takže to bohužel nejde. To teda nevím, co se to stalo. To je, to je zajímavé, co se mi to tady děje. Budeme to muset dát tak dohromady. Tak jdeme na ty SMSky. Dobrý večer, pane kapale. Určitě vás podpořím. Banda hňupů nebude zastašovat slušné lidi. Na každé demonstraci jsem viděl odhodlané občany udělat přítrž těmto šmejdům. Už věřím jen krátkou dobu. Já když slyším, nebo dokonce vidím na některém TV programu ty prodejny, prodejny slizovny, mám chuť udeřit. Mirek Pelan. E, víte, pane Mirku, ona ta situace se bude ještě zhoršovat. Ještě se to bude zhoršovat. A to proto, že ta sekera, kterou na nás tahle vláda připravila s těmi zbytečně vysokými cenami, takže bude stále a stále dopadat na více lidí a ti lidé zákonitě že se naštvou. Já jsem se někdy dočetl, že Česká republika a Slovensko jsou jediné, ale hlavně Česká republika je jediný stát v Evropě, v Evropské unii, který nemá kromě německého zdroje žádný jiný zdroj plynu na zimu. No a protože ten plyn zatím z Dolstreamu 1 a 2 nejde a ten plyn, to LNG, to nebude stačit ani ty ostatní, no tak nám ty Němci plyn posílat zkrátka nebudou. A pak uvidíme co ta sekera udělá. A ty zásobníky, říkal o tom tady u mě pan Vladimír Štěpán, my jsme nakoupili za 35 korun, jinak se to od z Ruska kupuje za, za 5 korun. A naše vláda koupila za 35 korun, naplnila zase 80% ty, ty zásobníky, které ovšem, kromě jednoho, nepatří nám, ale soukromým německým firmám. A oni klidně opíjí, protože to jsou soukromé německé firmy, ten námi zaplacený plyn nám nedají, nebo nemusí dát a pošlo ho do Německa. To se taky může stát. A když tehdy pan Vladimír Štěpán tvrdil, že, že už před časem oslovoval vládu, aby za 13 miliard koupili ty, ty zásobníky, aby jsme měli strategické zásoby ve vlastních zásobnicích, tak na něj nikdo nedbal. Takže já jsem, pane Mirku, opravdu zvědavý, co se bude dít v zimě. Tak, jdeme na další sms -ku. Dobrý večer, pane kapale, Nestila jsem začátek pořadu, ale mluvili jste o zaslání milosti, určitě ji pošlu. Pořad o Katyni jsem si vyhledala a nechápu, že vás kvůli tomu obžalovali. Napadlo mě s tou kandidatorou paní Naďové, co když to byl úmysl ze strany Babiše? Domluva s Fialou. Připadá mi divné, že dali proti Vystrčilovi takto profláknuté jméno. Mějte se moc krásně a opatrujte se. Věrná volička SPD Eva Sedláčková z Karlových varů. Pani Evo, máte naprostou pravdu. Ono to je docela možné, že to byl i úmysl, protože já mám informace o tom, jsou to informace, prosím vás, z kuloáru a neověřené. Takže neberte mě jako teď, že říkám nějaký zásadní fakt. Je to neověřená informace, ale prý už Fiala ví, že vládu pěti demolice dlouho neudrží. Že lid a jeho zloba a vztek ho smete. A už jsou domluveni prý ODS, bez těch ostatních stran pěti demolice. S ano. Že eventuálně budou v té příští vládě spolupracovat. Já nevím, jestli to bude po volbách, až k normálních, nebo jestli budou předčasné volby, a nebude tady vláda odborníků nebo úřednická vláda, to nevím. Ale mám to z několika míst. Ze sněmovny a z, z toho potvrzené, že to takhle ten Babiš plánuje. A další věc. Vemte si, že zatím neohlásil oficiálně kandidaturu na prezidenta. Možná čeká do poslední chvíle. Uvidíme. Tak já zkusím další telefon, jestli to náhodou jsem to tady neto. Slyšíme se? Tak, teďka se zase neslyšíme. Teďka to ta bouchá. Mluvte, mluvte něco. Halo, halo? Ne. Nejde to. Nejde to, nejde to. Musím asi zavolat technika. My jsme, já jsem se to snažil opravit a musím zavolat technika. Takže se vrátím k paní Sedláčkové. Ono totiž další věc taková, která k tomu vede. E, zatím se vůbec nikdo. Vůbec nikdo. Počkejte, já to tady. Tady to zkusím. Ještě nějak přidat, uvidíme, jestli to půjde. Zkusím to ještě jednou. Tak, dobrý večer, jde telefon nebo nejde? Nejde. Nejde, nejde, nejde. Bohužel nejde telefon. Ne, nejde, nejde, nejde. Je mi líto. Tak já se vrátím ještě k paní Sedláčkové. Ono totiž probíhají taková jednání, taková ta jednání, ne mezi těmi šéfy, ale mezi těmi takovými těmi jejich šedými eminencemi. A vůbec neprojedná, neprobíhá jednání mezi ANO a SPD. Takže je docela možné, že pokud by byly předčasné volby, anebo pokud se vydrží do normálních voleb a nebude korespondenční volba, a SPD dostane víc hlasů než ODS, tak by to byla potom velmi zajímavá situace. Velmi zajímavá situace. Ale já si myslím, že i tak je to možné. Protože postavit proti předsedovi Senátu naprosto neznámou ženskou, která se do druhého kola dostala jenom proto, že, to byla, že byla kandidátka ANO, tak tam bylo přeci naprosto jasné, že to nemůže vyhrát. A druhá věc, která mě překvapila, a už jsem to tady říkal, neskutečné množství voličů ve druhém kolevý hlavě. Úplně se ta jihlava vymykala celostátnímu průměru. Protože zatímco Vystrčila poprvé, volilo 8,5 tisíce hlasů a dostal se do Senátu, tak tentokrát ho volilo 24,5 tisíce lidí. A to je sakra porce. Takže tam budeme mít v čele Senátu tchajvance i nadále. Jdeme dál. Dobrý den, jaký názor máte na paní Vytázkovou? Myslím, že na pana Skálu nemá rozsah vědomostí, ale pro vlastenecká je bez pochyby úplně stejně. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Ano, já ne, ne, nespochybnuju, že paní Alena Vytázková je pro národní a vlastenka, to jsem nikdy nespochybnil, ale vy jste si odpověděl zpa, z, jasně, není tam rozhled. Já se jenom... Čtu všechna její vyjádření, na, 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 jakmile na ně někde narazím. A ona třeba teďka prodala. Za prvé, už má 65 tisíc podpisů. Takže kandidovat bude. A za druhé, jsem četl takový slogan, že v podstatě sro, jako prezidentka, že srovná nebo se bude snažit srovnat tu energetickou šílenou situaci. E, tak, já jsem od ní neslyšel ani jediný názor na geopolitickou situaci. Já jsem neslyšel od paní Vytázkové jediný názor na důchodovou reformu, na sociální politiku, na obranu. Ona vždycky hovoří o tom, čemu dokonale rozumí. A to je energetika. A druhá věc. Prezident republiky nemá žádné velké pravomoci na to, aby mohl zastavit nebo změnit politiku vlády. Takže to jsou jenom proklamační hesla, aby ji lidé potom v těch přímých volbách nebo v té přímé volbě volili. Takže já osobně si myslím, že a znova to opakuju, prezidentem by měl mít člověk, který se dlouhodobě nejenom českou politikou, ale geopolitikou jako takovou zabývá a za prvé a za druhé měl by být i známý trošičku ve světě. Tak si vemte třeba Josef Skála dělal 30 let nebo kolik, dělal předsedu, já nevím kolik let dělal, to bych kecal, ale dělal dlouho předsedu Mezinárodního svazu studentstva, kde bylo asi 40 milionů, on tomu šéfoval, 40 milionů členů z 82 států světa a on to odirigoval. On třeba byl pozván ke Gorbačovovi, on byl pozván do Německa k prezidentovi a takže ho v podstatě znají. Jaroslav Bašta byl velvyslancem, dlouholetým velvyslancem v Moskvě, na Ukrajině a současně s tím i ve třech dalších postsovětských zemích. Takže zná se osobně s Putinem, zná se osobně s Lavrovem, ale i s těmi ostatními, zná se i s politiky, některými politiky z Ukrajiny. Jeho jméno je na mezinárodní scéně známé. Kdo zná paní Vytázkovou za hranicemi České země? Je to podobně jako s našimi zpěváky, že byli výjimky, třeba jako Karel Gott, který ho znalo znala i Amerika, znala, znala ho Evropa, ale já jsem si někde přečetl, eh, od naší zpěvačky, nebudu ji jmenovat, že oh, tady byla docela populární, vyjela za hranice, přijela do Francie a tam ji neznala ani, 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 ani noha, vůbec nevěděli, kdo to je. A Takže já si myslím právě, že tady i tenhle aspekt by měl být znám. Říkám, já osobně eh, budu volit jednoho z těchto dvou lidí. Ještě nevím, kterýho. Dobrý večer, pane. ale pravděpodobně, vzhledem k tomu, že pro dlouhodobě podporuju, SPD, protože si myslím, že to je nejlepší vlastenecká strana u nás a dlouhodobá, takže pravděpodobně podpořím Jaroslava Bach. Dobrý večer, pane Kapale, přestože jsem volič SPD, tak pojedu 28. října na demonstraci, která se koná v Praze na Václavském náměstí, protože chci, aby byla vláda odvolána nebo podala demisi. Naschledanou Tomáš z Vysočiny. Pane Tomáši, já tvrdím, že každá demonstrace, která ukáže téhle vládě, co si od ní národ myslí, tak že je potřebná a dobrá, čím víc lidí tam bude, tak tím líp. Takže mě je úplně jedno, jestli půjdete do Prahy nebo, nebo do Brna, protože obě dvě ty demonstrace se konají za stejného cíle proti drahotě a za odvolání vlády. Takže je to na vás. A jenom dodám ještě jednu věc, že jsem zvědavý, jak to dopadne toho 17. listopadu. Dobrý večer do studia a i posluchačům, To věte, pán Kapal, s tím reálným spájáním pro národních síl alebo vzdáváním se kandidatury v prospech jiného kandidáta, je to velmi těžké. Jednoducho, keď každý chce být vedoucí zájazdu, jako tužba dosáhnutí spoloč... společného cíla. Holt, ľudia se nezaprů. Prejem vela zdraví Slavo Kiš z Komárna. Máte pravdu, pane Slavo, ono to je velmi těžký a těch kandidátů, kteří se hlásejí k vlastenectví, tak je víc a já jsem znova opakuji, toto slyšel, to, že by se byl ochoten zát kandidatury ve prospektu toho silnějšího, pouze od Josefa Skály a za to si ho neskutečně vážím. A ještě jednu takovou maličkost. Teď jsem si přečetl, dneska jsem si přečetl, že tady bude kandidovat znova už po několikátý ten Hilšer. On se dostal do Senátu, nevím, kdo ho volil. A teď si představte, že on si založil kdysi stranu, která má šest lidí, a to sám přiznal, a dostal nějaký více jak 1,5% tehdy nějakých volbách a dostala ta strana o šesti lidé, dostala já nejím asi 4 miliony korun, nebo tak nějak. A to bylo na otázku, z čeho si financuje tu kampaň. A on právě to přiznal, že to je ze státních peněz, který dostala ta jeho strana, která má šest lidí. A z těch peněz, který dostává pravidelně, nebo dostal, tak kampaň prezidentskou si financuje. Tak se podívejte, je to právník mezi náma, tak se podívejte, jak chytře si některé, a je to samozřejmě pro bruselský trotl jak blázen, jo? to je opravdu to je pro Brusán až do morku hostí, ale jak jsou naši lidé, řekl bych, málo informovaní, hodně důvěřiví a nechávají se strašlivě různými takovými bičuránkami podvést. Strana Marko eh, se to, já nevím, jak se jmenuje jménem, Hilšer Náhrad. To je oficiální název. A nebo na prezidenta, já nevím. Šest lidí tam měl. Musel sebrat, aby tu stanu založil tisíc podpisů. To není nic těžkého. Tisíc podpisů se sežene. A teď dostává od státu, tedy od nás, ode všech peníze. Kromě peněz za senát samozřejmě. Jenom za šest stranu o šesti lidech. Takže tady by si měli i ti sluníčkáři zavětřit a tohle toho člověka nevolit. Tak. Zdravím vás, pane Kapale, souhlasím s vámi ohledně volby pana Skálu a Bašta. Jinak pár obrtel je dle mého názoru odpůlce SPD, píše Václav. E, no, víte, já jsem byl svědkem toho, když se projednával ten zákon, jak tehdy chtěl ministr vnitra Hamáček postavit tyhle ty zemské domobrany a tyhle ty domobrany mimo zákon zašílený peníze. Takže se. Proti tomu postavilo velmi tvrdě SPD. A především tam byl Radek Koten a Jirka Kobza. A pan Obertel tam byl u nich několikrát. A e, oni se domlouvali na, na taktice a na, na všem, takže oni se prali i za něho. Takže já naprosto nevím e, důvod, proč se obrátil proti SPD, protože já to taky tak cítím. Možná je to tím že on je, myslím si, že je z Moravy, z Brna a v Brně tam mají prý nedobré představ, nedobrého hlavního představitele SPD. Nevím, nevím, ale je mi to podivné, proč je teď odpůrce SPD, protože on uvěřil asi volnému, on za něj kandidoval samozřejmě. A právě proto asi ke mně nechce přijít, protože já jsem proti volnému vystupoval. Jak se ukázalo, zase jsem měl pravdu, když jsem tvrdil, že volný nic nedokáže, ale že jenom uškodí SPD. Což byl jeho cíl? On, jeho cíl, pana volného, byly z dva ty cíle. Za prvé, aby měl aspoň, aby měl celým, nejenom on, ale paní Wolfová, paní Bobošíková, Lipavská, Lipovská, nebo Lipavská. Lipavský je ministr, jak Lipovská. Tak oni hmm. nepočítali s tím, že se dostanou do parlamentu, ale počítali s tím, že dostanou aspoň 1,5%, aby měli z čeho žít. Za štěstí to nedostali. Ale ten hlavní důvod pana Volnyho poškodit SPD tam byl. Tak protože pana Oberta kandidoval za, za Volného, tak asi kvůli tomu ke mně nechce jít. Já vám to řeknu asi takhle, prosím vás, e, pane Václave. Já o některé lidi mám zájem, o některé nemám zájem. Ale lidi, kteří nemají zájem o to vystoupit tady na svobodném rádiu, no tak tady prostě nevystoupí a život jde dál. Těch lidí je mnohem víc. Například příští týden tady budu mít v rádiu Andreje Danka, vrcholného politika Slovenska, bývalého premiéra, nebo předsedy sněmovny, teďka nevím. Ale bude tady Andrej Danko. Byl osloven, projevil zájem, proč ne? Kandidát na prezidenta tady vystupuje pan Štefan Harabín. Vystupuje tady jeden z největších opozičních politiků na Slovensku, Petr Marček. Takže kdo má zájem a je osloven, tak tady vystoupí a je o něm slyšet. Kdo nemá zájem, tak tady zkrátka nebude. Takže já ale. Říkám, já osobně proti Markovi Obertelovi nemám ani to nejmenší, ani jsem mu nevyčítal, ani jedním slovem, že kandiduje za pana Volného. Bylo to jeho rozhodnutí a já to respektoval. Tak jdeme dále. Amnesty jsem poslal už v pátek datovou schránkou a nejste blázen, protože i zde v, v, v Anglii Testovací sady už rozvážím. vása Václav Pícha. Tak vidíte, díky pane Václavé, že jste poslal za prvé tu žádost na tu milost, protože čím víc jich tam bude, tím víc se tím ta prezidentská kancelář bude za zabývat. Když jich tam přijde pět, tak to hoděj do koše. Když jich tam přijde pětset, no tak se podivěj a hoděj to do koše. Když jich tam přijde pět tisíc, tak už se tím zabývat budou. Neříkám, že že prezident Miloš Zeman mi to udělí, to, to nevím, ale zkusí se tomu. Takže díky jak za, jak za informaci, že už rozvážíte eh, testovací sady, protože to připravuje celá Evropa, to připravuje zase na podzim proti lidem, aby je zase ještě více zotročila. Tak, Dobrý večer, pane Kapal, co říkáte na Karla Janečka s pozdravem, ale na Opočenská? Pani Opočenská, já bych vám řekl jednu jednu věc. Karel Janeček má kancelář na americké ambasádě. Já jsem o něm četl spoustu materiálu a mám takový dojem, že Karel Janeček je agent CIA. Tak a teď mu jednu, jedno postup, protože už máme devátou hodinu, tak ještě jednou se omlouvám za ty telefony, ale když jsme mluvili s Martinem Dukátem, tak to šlo úplně perfektně, tak nevím, co s tím je. Ale teďka ještě do našeho posluchače ze Strakonic. Píše SM maila. Zdravím vás, pane kapele. Mám velkou obavu z vyhlášení válečního stavu, až jim poteče do bod. Válečnice Černochová něco peče v USA a chce sem co nejrychleji dostat jejich vojáky, ale oni už jsou tady. Zítra vám to potvrdí pan Koler. Děkuji, posluchač ze Strakonic. Pane posluchači ze Strakonic, já už to vím celá léta, už jsem o tom tady hovořila. dokonce jsem tam na té jejich základně byl osobně před lety. Je to ve Staré Boleslavi, je to v utajovaném režimu a tehdy, když se to na chvíličku otevřelo, tak tam je letecká pozorovací služba, která spadá přímo pod Ramstein, chodí v modrých uniformách a sledují a vyhodnocují špionážní družice. A už tehdy tam byli američtí vojáci. A to proto, aby uměli komunikovat s těmi americkými družicemi špionážními. Navíc, ještě... Jsem dostal několikrát fotografie amerických vojáků, kteří dostali vycházku a šli do staré Boleslavy, do hospody. No a lidi je tam viděli, vyfotili a poslali mi ty fotky. Takže jsem to tehdy zveřejnil, no a oni teda se přestali už chodit ven, ale o tom, že tam jsou, mám potvrzeno i teď, protože jsem se bavil s. S jednou osobou, která tam pracuje a tam mi to potvrdila, ale podepsali mrčelnivost pod šelšenými sankcemi, eh, takže nemůžu říct, kdo to byl. Ale mám to potvrzené. No, ale tady je jiná věc, horší věc. Tady je to, že ona už začala ta válečnice eh, přemýšlet o tom, že by mohla udělat mobilizaci od 18. do 60 let a podle návrhu někdejšího ministra ministra Srandy a, a, a války z Stropnického, tak tam se jedná o všeobecnou mobilizaci bez ohledu na to, jestli jsou to muži nebo ženy. Že taková novela toho mobilizačního zákona se projednávala tehdy. Jestli to bylo vše, já to nevím. Ale opravdu mám obavy z toho, protože ona už začala mluvit o mobilizaci, že by se to mělo začít nějakým způsobem realizovat. Takže ano, já z toho mám velkou hrůzu. A ještě vám řeknu jednu takovou věc. Už jsem to tady říkal. Ruská federace udělala žebříček států. Od těch, kteří jsou s nimi v podstatě na jedné lodi, tedy příznivě naložené, Až po ty nepřátelské, a mezi největší nepřátele zařadila Spojené státy americké celkem logicky. A na druhém místě je Česká republika. Další vyloženě nepřátelské státy vůči Ruské federaci nejsou do tohoto seznamu zařazeny. To jsou ty, které jsou nepříznivě naladěné, ale nepřátelské státy vůči Ruské federaci jsou Spojené státy a Česká republika. Umíte si představit, co by to znamenalo, kdyby byl vyhlášen válečný stav a opravdu ta válka vypukla? Amerika je daleko, ale i tam ty rachejte dolejtnou. A navíc tam mají ty ponorky. Ale my bychom vážení byli hned na ráně. To je to nebezpečí. Takže čím dřív tato vláda vypadne a začne se <kly> dělat normální politika se všemi státy, bez toho, aby jsme je dělili na přátelské a nepřátelské. Zatímco nepřátelské Rusko nám nabízí plyn za 6 korun, tak naši největší kamarádi ze Spojených států ho nám ho nabízejí zájem za 60. Takže mám z toho, pane posluchači ze Strakonic, taky hroznou, hrozné obavy, aby nevypukla ta opravdu ta válka na evropském kontinentě tak, jak si to přejí Spojené státy. Těm by to moc vyhovovalo. Vážení přátelé, já jsem zase pře, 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 přetáhl, takže se s vámi teď loučím. No a pustíme si něco, něco veselého, tak si pustíme Michala Tučního a jeho prodavače, aby jsme si zlepšili na tom neradostném povídání náladu. Ode mě to všechno přeju dobrou noc.